Dalším bodem trojka zpráva finančního výboru. Takže finanční výbor se měli až toto pondělí právě z důvodu toho, že měsíční komise se dává jednou týden, když se ten zápis dostaví až do no, programy byly dva body. Projednání těch investičních akcí, víceméně jsme to probrali v podobném duchu, jak jsme to slyšeli tady na investičním. A druhým bodem byl časový plán práce finančního výboru, takže jsme si stanovili termíny, kdy se budeme scházet a kdy provedeme kontroly hospodaření všech těch našich svěřených organizací. Děkuji. Diskuze. Usnesení 3.8. Zastupitelstvo města bere na úrovni zápis finančního výboru ze 25. roku 2016. Kdo je pro přijetí usnesení? Takže 12. Kdo je proti?